Přátelé, kamarádi, vítám vás zase po roce na Černém potoce. Přesně před rokem jsem říkal, že končí divná doba. Bohužel netušil jsem, že neskončí a že lidé, kteří manipulují se spoustou věcí, se budou držet u koryta dál. No nic, o tom se dneska nechceme bavit. Já bych vám chtěl říct, že jsme nějakým způsobem to všechno přežili a těšíme se na tenhle ten rok. Co nás dneska čeká, to vám řeknu právě teď. Instruktorské chatky. Ty, kdyby mohli vyprávět, to byste se dozvěděli. Bez těchto chatek a hlavně bez jejich osazenstva se nemůže odehrát ani jeden tábor. Jsou tam úžasní mladí lidé, kteří se věnují vašim dětem a vymýšlíme společně ty nejlepší programy. Ale abychom ty chatky mohli naplnit, začínáme vždycky na začátku prázdnin liškou, letní instruktorskou školou. A to je to, na co zvu právě ty, kterým je více jak 16 let. Budeme se těšit, že nám pomůžete dělat tyhle programy. Pro teenagery jsme si letos připravili takové akční a trošku tajemné téma. Jmenuje se to Operace Bororo a kdo z vás viděl československý film z roku 1972, který se jmenoval velice podobně, možná zjistí, že výrobci léků jsou v určitých chvílích ochotní udělat cokoliv, jen proto, aby jim neklesaly zisky. A bude to akční, bude to dobrodružné a možná si na konci někteří účastníci odnesou ponaučení, že výrobce aut nás asi nebude přemlouvat, aby jsme jezdili na kole, řezník nás nebude přemlouvat, aby jsme pěstovali zeleninu, no a co budou dělat lékárníci a výrobci léků, hádejte. Who are you? My name is Bond. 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 James Bond. Lipavský. Roman Lipavský. A můj přítel ze služeb jejího veličenstva, nějaký Bond, se o vaše děti bude starat celý červenec. 3 turnusy. A co s vašimi dětmi můžeme udělat? Protřepat, ale nemíchat. Baseballový míček bude vládnout na konci července. Protože sem přijede zase z celé České republiky obrovská spousta baseballistů. A ti baseballisti budou tady prožívat už asi 3. nebo 4. ročník celostátního baseballového tábora. Budou tady špičkoví trenéři z celé České republiky a samozřejmě i začínající trenéři. Moc se na to těšíme, protože kromě baseballu to bude hodně dobrodružné. Tihleti hráči zažijí nejen dobrodružství, ale učíme je také férové hře. Rio Negro. Krásná černá řeka. Tady se odehraje příběh, který se jmenuje Pod pirátskou vlajkou. A bude vyprávět příběh hodně legračních a trochu popletených pirátů, kteří budou hledat poklad právě poblíž této řeky Rio Negro. Těšíme se na malé děti. Pro prvňáčky a pro druháčky nemůže být lepší volba. V téhle buce bydlím 6 měsíců. Slyšeli jste všechno, co pro vás připravujeme. A já budu moc rád, když najdete cestu sem do tohohle nádherného údolí Černého potoka, konkrétně kam na tábor. A je úplně jedno, jestli to budou vaše děti, anebo jestli to budete vy jako hosté. Moc se na vás těšíme. Až v září skončí tato sezóna, nebo na konci září, tak bude ještě jedna věc. Nezapomeňte, že když nerozhodnete vy, bude někdo jiný o tom 4 roky rozhodovat vás. Těšíme se na vás. Mějte se krásně. Ahoj.